Zdar lidi, já jsem Ondra, je mi 20 let, dělám správce sítě a podporu uživatelů. Tendu jsem vlastně potkal asi před 6 lety na florbale. Když jsme se dali do řeči a Tenda mi řekl, abych kromě normálních tréninků šel i do posilky, tak jsem se teda rozhodl, že půjdu. Co mi přineslo celkové spolupráce se Standou, jsem hlavně začal cvičit kvůli výkonu, abych byl prostě rychlejší na florbale, abych se tolik nezadýchával při běhu. Po 3 týdnech cvičení, když jsem cvičil 3x týdně, tak byly vidět hnedka první výsledky. Měl jsem pevnější ruce, měl jsem už trochu rýsnutější kozy, zbavil jsem se tuku a hlavně při tom běhání jsem nebyl tolik zadýchaný, ale hlavně mě to pomohlo kvůli psychickým problémům, pomohlo mi to od depresí, mindráků. Když jsem se učil, připravoval jsem se na jakoukoliv zkoušku ve škole, tak mi to šlo mnohem líp. Nebo ať už jsem měl problémy prostě se prosazovat ve skupině, tak tyhle problémy úplně zmizely. Takže jsem byl sebevědomější, jistější ve všech věcech. Vždycky jsem si dokázal poradit a nebál jsem se zkoušet nové věci. Takže jsem třeba začal chodit na komparzy, začal jsem prostě zkoušet i další sporty a tak, které jsem se jako dřív bál. Později jsem začal cvičit 4x týdně, později i 5x týdně a nakonec 6x týdně, protože mi to bavilo. Pokud bych měl srovnat celkově, jakoby, co se týče veřejná posilovna a standová posilovna, tak ve veřejné posilovně, když se tam sejde prostě hodně lidí, tak je vydejchaný vzduch, nedá se tam absolutně vůbec cvičit. Když člověk si rozmyslí, že pojede nějaký trénink, tak se to tam někdy nedá ani kolikrát odjet, protože lidi vám prostě seberou činku a člověk se prostě s nima hádá. Chybí tam spoustu prostě strojů, které jakoby standa má, ať už je to na stroj na glutehem rises, řetězy nebo právě předávání 1/4 kila prostě na činku. Co se týče standy, tak jakoby, když se cvičí u něj, tak tady člověk má na to klid, může prostě projet víc sérií najednou. Člověk je v klidu, takže když mu to standa vysvětluje, tak člověk není ve stresu a líp si ty informace zapamatuje, více vstřebává. Neznám jakoby jinýho trenéra, co se týče České republice, který by měl takové znalosti, jako má standa. Hlavně mi přijde, že spousta jakoby trenérů v České republice sdílí ty znalosti mezi sebou, aniž by jakoby se inspirovala zahraničními trenéry nebo právě co se týče studií, které právě vycházejí. Komu bych to doporučil a komu rozhodně ne, tak je to určitě pro lidi, kteří prostě mají vůli, nějakým způsobem smysl nebo vnímání, že chtějí něco dokázat, že chtějí něco změnit, že si jdou prostě za svým, ať se děje, co se děje. Což je skvělé, že standa vám v tomhle pomůže jednak z toho důvodu, že když se kouknete na standu, tak já prostě neznám den, kdy by si dal čokoládu, neznám prostě den, kdy by prostě vynechal trénink, kde prostě na to naplno a všechny věci, které vám řekne, tak on sám je dělá. Takže on je takový ten lídr, takový ten tahoun, který vám vždycky pomůže v těch jakoby nejhorších chvílích toho cvičení. Další hlavní výhoda individuálních tréninků je taková, pokud jste tam sám s tím trenérem, tak vám ušetří jednak čas, ale hlavně i zdraví. Může se soustředit pouze na vás a tím pádem vám myslí individuální trénink na míru tak, aby vám to prostě pomohlo k vašim výsledkům, ale aby vás to prostě nezrakvilo. Ale pokud prostě nejste schopný dodržovat určité pravidla, ať už je to ve stravě nebo v tom samotném tréninku, kdy se vám standa prostě snaží pomoct a začnete to okecávat nebo nějakým způsobem se vymlouvat nebo se začnete prostě vybavovat na tréninku a aniž byste prostě cvičili, to je jako ztráta času pro vás oba. A v takovém případě vám standa řekne čus, tamhle jsou dveře. Pro více informací mrkni na www.exclury.cz.